Tak, varu. Tak, drž palce, ať tady není ten pan učitel. No running in the halls. On jde za mnou. On jde prostě. 15 seconds. Detention for you. Proč? Your parents will hear about this one. Jdi do kelu. Welcome to Bobby's Basics in Education and Learning. That's me. Takže čau, dnes lidi, tady je tatínek a Varunka. Čus. Ahoj, a zase je pondělí a my musíme jít do školy, takže pane učiteli Baldi, jdeme za tebou. Lidi, doufám, že to zvládneme líp než minule. To jsme, myslím, měli asi kolik, 4 knížky. A já mám dneska lízátko. Máme lízátko, lízátko nemůže být ve škole, tak já nevím, jestli nás napustí. Čau. Lidi, děkujeme za tu radu, že za ten koň si můžeme koupit ty nůžky v tom autobusu, že ji můžeme přestřihnout do školy. Přesně tak, psali jste lidi, jestli... Neumíš počítat? Jste se někdy spletli hned u první knížky. Trošinku jsem naštval. No nic, tam jsme to... Ježiš, teď mi tam... Taťka neumí počítat. Viděli jste, co mi tam skočilo? Prostě lidi, mě se zaškoprtly prstíčky a skočilo mi tam 32 prostě. No nic, máme dvě knížky, to nevadí. Akorát kde ten kluk teda. Ahoj. Tak jdeme. Nemáme ten penízek, to jste nám minule psali, že to je do automatu. Takže o ten jsme přišli. Ale tady je. On je tady skovaný. Dělej skákej! Varunka ale spoukla lízátko teď. A sakra, se to zkazuje. Musíme znova? Tak to dá. Tu. Ta počítá hrozně. A jdi už pryč, holko. Tak a psali jste nám, že... To je blázen. Ježiši. Ne. Vůbec. Tak dneska to tatínkovi nejde, Baldi. Ne. Ne! Ale zachránil tě. Možná mě zachrání, ano, neslyšíme blokání. Ale... On je on zas nebyl tak daleko, si myslím, lidi. Počkej, tati. Víš, jo? On nejde tak daleko, lidi. On je tadyhle hned za rohem. No nic, jdeme hledat dál. Vánoční stromeček, tady jsme nebyli, myslím. Zapamatuji si to baru vždycky tam. Je tady knížka? Jo, super. Takže to vemem. Doufám, že to nespleteš. Už mi trošku věřte, co nemám splejt. A nekonečný nesmysl. Tady nemá nikdy řešení v této hře, že jo? Nemá prostě. Je tady něco, ale dáme jsou nůžky. Jdeme pro nůžky. Super. A někde je tady Baldiák, ale. A můžeme mu přestřihnout razítko. Pravítko. Já vím, že nás vidíš. Chceme odpočít. Ježiš, je tady pan Stěhovák. Pane Stěhováku, nechte nás. Pan Stěhovák. Kolik máme? 3? Myslím, že jsme měli 4, veď, minule. Ale tady ten koň, tak to hned vyzkoušíme si. Na to schválně něco teda dá. Ježiš, zase nás chytla tahle holka. Já ji teď chci přestřihnout. Dobrý, přestřihli jsme to. Ježiš, tady je. A tady je lidí teďka. Jo, dostali jsme ten nápoj, jak jste psali, takže úplně bomba. Jo, hoď to na něj! Ne, až bude za námi někde blízko. Ježiši. Hoď to na něj! 30 sekund, blázen nás tady zavřel. Pane, nenazavírejte nás. Já jsem říkal, hoď to na něj hodíš. Hodíme to až teďka na něj, kdyby se tady objevil. Ježiš, tady jde. Počkej, koukni se na ty obrázky. Počkej, jestli tam není zase ten Baldiák už na něj. Ne, ten Baldiák byl v tom, v robotce. Myslím, že muzika neuteče, lidi. 3 knížky, dneska 3 knížky. Hele, holka tam je. Tamhle, to stihnem. To stíháme. Kam zmizel? Ono ho to asi odvezlo nikam. Tady jsme byli u toho stromečku, veď? Ježiš, fuj, pane pomodoško. Není tady? Co tady? Tady je další házečka. Jo, neboj. A to je nějaká čokoláda, lidi. Ty byste nám ještě napsali, co je čokoláda. Co dělá čokoláda? Ještě to je... Ježíš, pozor, pan robot tamhle kouká. Ještě jednou to vem. Koukni si. Není, ale jde za námi pan robot. Lidi, potřebujeme vědět, na co je ta čokoláda. Ježíš, kde jsi?
Tamhle je za dveřma. Za rohem. Tamhle vidíš ho za dveřma? Super, ale nevidím žádný modrý dveře. Lidi potřebujeme udělat aspoň pět knížek v této hře dneska. Jo, super, dveře nějaký. A tamhle jsou další modrý dveře. Jo, dobrý. Ne. Zavři. Se zavře samostat, ne? Tak, dobře, 11, 7, nesmysl. Pojď. Máme tam nastavený, když tak ten házeč. My jsme mohli zpomalit. Ten tady bude za rohem. No running in the halls. Dobrý. Ne, hlavně nám teď nic nedělá, se potřebuji dostat tímhle dveřem, pane. Pane učiteli. 45 seconds. Detention for you. Nevím, jestli to můžeme hodit i na tohle, ale my bychom stejně neobešli. Teď já nevím, kudy jsme tady odsačili doleva a pak do záru jsme běželi. Ale Baldy je hodně blízko. A 30 sekund tady zamčený lidi, to asi nedáme. Tohle to je hrozný, já tady nechci být zamčený. Veď, Baru? Pořád ředitelně jsme. No a je hrozně blízko. Tady jde někde kolem té stěny, slyším. Počkejte. Jo, vytlačil ho to. Vidí. Tady odsaď bychom se nedostali. Teď zkusíme to ještě jednou. Jo. A doufám, že to nespletu na začátku, jo. A to se mi úplně nesmáli. Čau. Ne, jdeme tam. Víš, ty nás počít... nezajímáš, Baldiáku. Já vím, já jsem dobrý. Já nevím. Já teď se vydaří, lidi. 0 plus 1, to už dokážu spočítat. Ale ty máš koní, dej mi ten shinovej penízek. Maruška, co děláš mi? Dělám ty uši. No, teď jsme fakt jako naštvali, že nejsme dobrý vůbec na matiku, že jo? Ale tak to nevá. Stejně zmíchaná blbost. 30 second detention for you. Kde byl? Řekni mi, kde byl. Tohle nesnáším ho. Počkej, on říkal fif. Hele, blbeček je tady hned. No, tak si trhni, idiotku. Blbeček je tady, blbeček bal. Fidget. Poslední, ještě jednou, lidi, protože to je hrozný, jak nás zavře hnedka ten pán a on si pro nás dojde sem. Nazdar. Nazdar, Baldiáku. Lidi, to je hrozná hra. To snad nejde fakt dohrát. Lidi, my se nedostaneme ani pro pátou knížku. Fakt, lidi, napište nám do komentářů. Lidi to psali, že to prej dohrávají normálně. Fakt? A my ne, prostě. A jde si pro ten shiny coin. Tak, a tady to rychle dopočítáme a doufám, že tam nebude zase ten principál. Já taky nemůžu uvěřit, jsem to vypočítal. A nešklep se! Tak, Varu, tak drž palce, ať tady není ten pan učitel. No running in the halls. On jde za mnou. On jde prostě. 15 seconds. Detention for you. Proč? Your parents will hear about this one. Jdi do kelu. Proč jsi říkal tohle? Ale a kde je zase tamhle ten blbeček? Jo, dobrý, chytně. Nůžky, super. To je jako nůžky. No jo, nazdár. Už nás nezajímáš. Ty pane zelený učitelníku. Jak je můžu uvěřit? Jo, jsem dobrý, rychlej. Tak, shiny coiny mi dej. Dobrý to lízátko. Ne, ať si dovnitř to vidět. Ne, jak si dovnitř? Zase jako. Problem one. You're doing fantastic. Já vím, já jsem největší fantastik, co jde. Teď už ne. Teď už nejsme fantastik. Držte. Pane učiteli. Já bych mu nejradši. To se nedělá panu učitelům. Já by... No! No! Do kelu! Proč zase do kelu už? Naposledy, lidi, naposledy.
Tahle ta hra štve poďaku a nesmíš se na nás. To se není možný, proč tady vyskakuje hned ten blázen? Co dělá? Ach jo. Vypál. Vypál baňáku. You did great. Come here and get your prize. A shiny quarter. No, jasně. Jasně, it's a shiny quarter. Problem one. It's more new and fantastic. Great job. 55 to není? Proč? Kde to je ten zpíval? Teď ten blb pan učitel? Tamhle. Jdu jinam. Tak, rychle mizíme pryč. Nebo mi už rupne v hlavě. Z toho. Máme telefon, jsme minule vůbec nebyli, potřebujeme odpočívat. Nemůžeme odpočívat, musíme rychle běhat. A běháme ze shiftem, tamhle modrý dveře vidím. U toho. Jsou tady ještě nějaký modrý dveře, tady je automat, ale máme automat. Tak si sem rovnou vezmeme jeden ten peníz. Tak, dej mi sodu. Tamhle jsou ještě jedny dveře. Tak. Někde je blízko. Ne. Ne, pan principál ještě. No jasně, ty tady na mě počkej. Nůžky. Počkej, paru, rychle to vemem, nůžky, neboj. Tak, rychle pryč, pro nůžky a mizíme pryč. Rychle, tak. Tak, to já někde je. Myslím, že ta je tady. No jo, oba dva tady buďte. Dělej, hoď to na něj. Jo. Vidíš? Ježíš, pan stěhovák. Ježíš, zaschytí ten vod. A on je blízko, hned ne. To víš, že. On je hned blízko. Lidi, ne, prostě ne. Tohle hra je hrozná. Když byte chtěli ještě jednou tuhle hroznou hru, a napište do komentářů. Mějte se krásně a... Mějte se krásně. Čau, pane učiteli zlej.